Většina pěstitelů se ptá, jak sklízet správně bylinky. A bohužel to většina těch pěstitelů dělá ne úplně správně. Obvykle všichni štípou ty lístky takto z těch stonků, aby si je dali vlastně do toho pokrmu. A tím nám vznikají takovéto nehezké, holé klacíčky a ta rostlina vlastně nemá z čeho obrazit. Já osobně tedy doporučuji, a myslím, že to je i pro ty rostliny daleko lepší, tak odstříhávat celé ty výhonky. Takže pokud tady v případě například této bazalky, tak ji takto zastřihneme a použijeme ten vršek, nebo použijeme takhle větší část. Vždycky samozřejmě musí na té rostlině zbýt ty takzvaná internodia neboli kolínka, z kterých, jak je vidět, tady už obráží nové výhony. Pokud to uděláme tím způsobem, vlastně česáním těch listů, tak tyto holé výhonky nemají už pomalu z čeho obrážet. Ta rostlina má problém z toho vlastně zásahu našeho se dostat. Pokud je takto ustříhneme, tak i hned začne z těch bočních výhonků obrážet. Máme ji krásně kompaktní a takto průběžně vlastně můžeme vždycky po částech ty rostlinky si sklízet a oni nám postupně zase, jak je sklízíme, tak nám dorůstají. Myslím, že to je daleko lepší a vypadá to samozřejmě mnohem lépe, než pokud ty listy vlastně oštípeme a vypadá to, jako kdyby se nám na tu rostlinku vrhla housenka.